Jak si můžete všichni, tak opravdu vypadá úplně tragicky v tom. Bereme košík a jeden. Vůbec nevíme nic. Hlavně, že tady jsme. Takže to jsou takové dvě místa, se kterými moc nevíme, co budeme dělat. Zdravíme vás u prvního dílu. Přestavujeme studia. Přestavujeme. Studio. Takže to, co vidíte za náma, tady za chvíli nebude. Nebo ne asi úplně za chvíli, ale jednou to tady nebude. Těšíme se na to. Ano. Ano. Chci to někomu dělat. Ne. Ale asi se to vyplatí, bohužel vyplatí se to. Dneska máme v plánu jet do Oby, nakoupit tam spousta regálů a spousta úžasných věcí navíc. No vlastně jenom ty regály. Ne, možná bych si ještě chtěla koupit nějaký jakoby pořadače, víš? Pořadače bychom, ještě bychom to tak, pozor, ještě pořadače. Chtělo by to nějaký pořadače, ať to máme krásně zorganizovaný, protože tady to z toho vzniknul velký chaos, jakoby. No, takže jedeme směr Oby a uvidíme, co tam budou mít. Když jsme tam byli naposledy, tak ty naše regály, co jsme chtěli, tak měli vyprodaný. No, pamatuješ to? To mě ani nenapadlo, že je možnost, ale je to možno. No, potřebujeme hodně regálů. Měřili jsme si to, počítali jsme to a potřebujeme asi tak 8 regálů. Prosím vás, my jsme dělali nákres toho, jak to vypadá. Respektive já jsem to dělala. Máme to načrtlý, víme, pro co si jdem a dohromady je to tak jenom 6 regálů. Jo, 6 regálů, 3 L a 2 M. Takže L jako large a M jako medium. Přesně. Taková lehce angličtiny. Přesně tak. Jak se anglicky řekne velký? L. Large. Aha, super. My totiž máme problém s tím, že my v tom pokoji máme úplně zbytečně ten krb, my prostě krbem tady vůbec nehodláme topit, nehodláme nic s tím dělat. Hloupej krb! Takže to tam je úplně zbytečné místo navíc, který nám zabralo jeden roh. No a potom tam je okno, který je sice super, ale je až moc velký na to, abychom postavili jakoby regál, že bychom ho rozpůlili. Takže to jsou takové dvě místa, se kterými moc nevíme, co budeme dělat. Ale jinak to máme celý rozplánovaný. To je ten krb! Proč tady seš? Nikdo tě tady nechce! Blbej krb! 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 No, prostě nás nebaví ten krb. Jo. Jediný, na co je ten krb dobrý, je, že tam vlastně zlaťák má svoje jídlo, takže vždycky předtím, než se nají, tak se tam musí vyskočit a trošku vydat té energie, že jo? Ale pravý důvod, proč to měl, je kvůli tomu, že když tady byla mamka s tím psem, tak vždycky zlaťák vyžral jídlo, takže to musel mít takhle oddělený nahoře. A pak už mu tam to jídlo zůstalo, takže tam ty zlaťák na tom má jídlo. Možná budeme balit objednávky a vedle na krbu, vedle nás bude jíst zlaťák. Kuba tady pije z jeho nejoblíbenějšího pindivého hrníčku. To já nevím, já z něho nepiju. Já piju z hrníčku pro chlapy, třeba s axolotlem. Pije z něj svůj čistící čaj. Všechno to kecneš. Řekni, že to není pravda. Říkám, že to není pravda. Ale lžeš. Musíme se vám přiznat, že teda je už docela pozdě, je asi 5 večer, takže už nám začíná ubývat světla a my se teprve až teď ženeme do Oby, když tam bude nejvíc lidí. Podle mě. A podle mě zase tak lidi jako se nehrne do Oby. A tam se hrnou všichni. Všichni. Tam se hrnou všichni do Oby. Fakt, jo, schválně napiš do komentářích, když jsem naposled byla v Oby. Nebo byl. Jako, tady koukají i kluci. Jo, zdravíme všechny kluky. No, já si myslím, že tam bude hodně lidí. Já myslím, ale že to nebude tak hrozný. Necháme se překvapit, třeba to bude v pohodě nakonec. Myslím, že ne. Ah. Co to bylo? Máma čelist. Převlíkli jsme se do civilního oblečení a omylem jsme se úplně, jako ty svetry máme podobný, jo? Džíny teda nemáme stejný, ale svetry máme podobný. Kuba. Skoro, jo. Jo, takže mám bílej, Kuba béšovej. Jsme takový prostě bratři ve svetru. Jako do Oby nechodíme každý den, takže ne. Jsme se chtěli trošku vymodit. Jo. Nechci, já nevím, jak se tam oblíkají, nechci dělat ostudu. Taky ne. Tak jsem se vzal svůj nejlepší svetr, no a jdeme. Jedeme. Vyrážíme směr Oby. Oby směr. Trošku jsme to tušili, ale i tak jsme do toho jeli a jeli jsme do šílený kolony v Praze v 5 hodin odpoledne na jižní spojku. Zní to hloupě, když to říkám teďko nahlas? Jo. Jeli jsme sem i tak? Ano. Jeli jsme přes celý den jakoukoliv jinou možnost? Ano. Ano. Ale jsme prakticky kdykoliv, ale tak my to máme rádi. Já rád prostě jezdím autem, tady se to rád zdelším. Jo, konec jsme tady v krásné koloně, tak třeba za půl hodiny se tam kouknem. Chtěli jsme vyjet takhle brzy, protože jsme prostě chtěli jet ještě, když bude světlo, což ono stejně do té doby
nebude už, takže to je pojedno. A tady vidíte, v jaký krásný koloně jsme. Je to prostě zábava, ale máme aspoň krásný západ slunce. S krásným řidičem. Rychlá směna plánu. Wow, to ujíždí. Ježiši Maria. Prostě nakonec jsme odbočili tady na nějakou jinou stezku. A zkratku. No, zkratku, ano. A jedeme tady jinou cestou a místo asi 20 minut v kolonách to objedeme a bude tam za 5 minut. Takže Kuba to vymyslel naprosto výborně. Děkujeme moc. Děkuji. Před námi už je Europark a oby a už jsme doma. Jo, přetřebovali jsme se asi půl hodinu, to znamená, že tady můžeme jít o půl hodiny díl a prostě si užít zábavu s oby. No, to jsme nadšený všichni. Já, kde to necháme? Asi někde hodně daleko, ať to můžeme že nosit celý. To je dobře. Přesně tak, tak to mám rád. To je dobře. No takže mise je jasná. Najít 3L regály a 2M, nebo je to naopak? Aha. Mise není tak jasná. To tady nemáš. Já to tady nemám. A z mobilu se tam můžeš nějak dostat? Ne. To byly 3L a 2M. No, ale to nebude nic. Vůbec nevíme nic. Hlavně, že tady jsme. Proč jsme se měli? Jdeme domů. My jsme přijeli, když jsme zapomněli. Musíme vzít tu 10 korun. Jo, musíme vzít košík, protože to neunesem. Ale nemáme peníze. Bereme košík a jedem. Jedeme do námi oblíbeného Oby. Jedeme směr Oby. Jo, mega se těším. Jako nechci nic říkat, ale je tam nějak hodně lidí. Oby, do kterého jsme chodili vždycky, tak to bylo nahoře. Takže jsme se rozhodli, že pojedeme i tady nahoru. Jenom tohle úplně jiný Oby. Jenom jsme v úplně jiném Oby, že vůbec nevím, jako máme jít. Pro mě to bude úplně někde jinde, ale jdeme na to známý místo. No, a třeba ale tam je všechny Oby stejný, ale pochybuju. Když se koneme před sebe, tak tam to vždycky začínalo světlama a tady to začíná něčím úplně jiným. Takže to je docela velký znamení toho. Jak to začíná světlama? Je to velký znamení toho, že to bude asi možná jiný. Nebo to jsou světla? Aha, tak to začíná světlama. Tak bacha, možná to bude stejný. No, teď jsem teda jakoby napjat. No tak to já taky, třeba to bude na stejném místě úplně. Jsme fakt tady u světel jako první, to znamená, že to snad najdem. Světla, tyjo. Tady si na tebe posvítím. Je, ty jsou hezký, ty žárovky. A ty jsou hodně drahý, tyhle ty. Ty stojí 3000 korun. Cože? To je jedna stojí 1700. To je trošku hodně. To asi příště. Takže si všechno kapesný využít na regály. Jo. Bacha, my jsme to našli. Jsou tady. Jsou přímo před náma. Je to stejné rozložení jako to druhý Oby, to znamená, že máme vyhráno a teď ještě nemáme vyhráno. By měli, no? No právě, by měli. Máme tady regály. Jupi. Máme tady regály. Trošku nám je zdražili. No, prej jsou ve slevě, ale před rokem jsme kupovali za míň. Mají tady jak L-kový, tak i M-kový, takže mají všechno, co potřebujeme. Že nemusíme do jiného Oby, to jsem se fakt bál. A píšou tady, že ten regál má nosnost 250 kg, takže daň teď unese. Tak je to dobrý. Ha, pokousek, ha, ale vyšlo, tak je to dobrý. Jsi fakt vtipnej. Cože potřebuješ? Pomoc, prosím. Pomoc mojí potřebuješ, jo? To nezvládneš sám? Potřebuji pomoc. Ty to nezvládneš sám? To váží 20 kg, prosím, pomoč. Máš tu nohu takhle? Protože já ti pomůžu. To jest. Máš to? To je dobrý. Já tě natočím přitom. No je to těžký, no. Jako vůbec nebudu nic říkat, tak mě to vysílilo. Já jsem přemýšlel, že chci být skladníku Danča Krafts, tak nebuď, je to blbost. Tak ještě tři. Tohle práce je super. Pozor, Danče jde na ten malý. Já už mám svoje tři hotový a Danča teď udělá ty malý. Takže předveď se, jakou máš sílu. Wow. A ty máš teda ohromnou sílu. Co děláš? Ty to nezvládneš? Zvládnu. Fakt? Co děláš? To není tak. Tak to je dobře. Tak já si tam poslední vezmu, veď. Ne, to, je to zvládnu, to v pohodě. Fakt, jo. Tak to by mělo být všechno, co potřebujeme. To je docela narvaný košík. Jo, už je celá, jo.
ještě se tady koukám po krabicích, protože já scháním takový krabice, které by měly jakoby průřez a seděly by na sobě, ale asi tady nejsou. Byl to hezký cinematický záběr, takže jdeme to natlačit na schody. Jsem zvědavá, jak se to zvládí. Wow, wow, wow. Tak tohle je akce, reakce. A zvládli jsme to. Vyšlo to perfektně. Máme všechno potřebné a jdeme na pokladnu. Náš košík je takový trošku, že si jezdí kam chce, takže je to ta blb. Tak regály máme a teď to ještě musíme celý naskládat do auta, což bude další operace výborná. Konec Kuba prej nepotřebuje mojí pomoc. Já jsem chtěl, ale vím, že proč mi nefunguje. To není pravda, ty jsi nechtěl. Máme naloženou, během té chvíle se nám teda docela setmělo, ale teďkon asi pojedeme na zásilku, no ještě odesat nějaký balíčky. Jo, ještě tady máme schovaný zásilky, ještě. Takže další sranda v životě. Ale máme hotovo, to znamená, že dnešní úkol jsme zvládli. Jo. Máme nakoupeno všechno, protože než vám to ještě neukazoval, ty stoly už doma jakoby leží pár dní. Tam vlastně leží asi 4 dny. Takže máme všechno a teď už je na nás jenom to postavit. Což je bohužel ta nejhorší část. No to je pravda. No se asi shodneme. Jo, jako koupit to je hrozně jednodušší, než to sestavit. Akorát jsme tady zastavili na zásilkovně, takže jdeme odeslat vaše balíčky. Ano. Dneska jsem si chytře na ně nevzal tašku, takže je ponesu v ruce. Oh no. Tam jeden chybí. Jeden chybí? 100% to nebylo, že jich bylo stejně. Máme všechny. Vítám, Denčero jde. Děkuju moc a teď už hurá domů. Dneska se fakt těším. Já taky, dneska fakt jo. Máme tady další den, když jsme se vrátili s regálama večer, tak už jsme byli extrémně vyřízený a nechali jsme je v autě a dneska ráno jsme je celý přenesli. Já jsem dneska sama doma, protože Kuba jel na návštěvu domů, takže tady mám dnešek prostě celý pro sebe. Ale bohužel znamená to, že ty regály nebudu stavět sama, protože já kdybych to stavila sama, tak tady můžeme být klidně týden společně a nebude doslova nic postavenýho. Já jsem úplně levá na to. Jednou jsem to zkoušela a opravdu to dopadlo špatně. Takže počkáme radši na Kubu. Tady je extrémní bordel, protože já jsem tady natáčela nějaký věci, zkoušela jsem si nějaký oblečení a tak dále. A prostě jsem to tady úplně zabordelila, takže bych to měla celý uklidit a nějak se s tím vypořádat, protože to je naprostá katastrofa. Já ani nevím, jestli vám to můžu ukazovat. Jako prostě to je úplně tragický. Já vám to asi nemůžu ukázat, Jak tady je teď už ten prázdný prostor, tak my jsme to rovnou využili na to, že jsme natočili video na Kubu a Danču na náš druhý kanál a tam jsme udělali valentýnský outfity a vlastně Kuba tam seděl a já jsem vždycky přišla v outfitu a hodnotil to a bylo to super, že jsme tady vlastně měli takový velký volný místo, no ale to za chvíli zmizí, takže já jsem to ještě využila na jedno video, kde jsem si zkoušela outfity a teď už to budeme snad představovat. Doma jsem začala chodit v takovém jakože víc pracovním oblečení, dá se říct, není úplně pracovní, ale prostě jsou to džíny, nejsou to jenom tepláky. A nebo jsem si koupila potom nový tepláky a jelikož jsou takový nový, tak prostě se cítím taková jako víc člověk. A hned jsem víc produktivní, takže jestli někdo pracujete z domova, tak doporučuju se převlíknout do něčeho jiného, než v čem chcete být doma, protože pak začnete pracovat úplně instantně. Další mekče a džíny a hned je to úplně jiný den. Tady v předsíni už mám připravený všechny ty regály, takže ty potom bude muset přenést do obýváku a nějak je složit. A potom ještě tady máme už připravený stoly, který jsme vyzvedávali už asi před 4 dněma a jsou to takový ty vysouvací stoly. My už tyhle ty stoly máme vlastně dva, jeden nahoře, kde byly objednávky a jeden tady ve studiu, kde jsme natáčeli videa, protože někdy je prostě fajn si k té práci stoupnout. A právě ubalení objednávek je skoro až jako nutnost, bych řekla, stát než sedět, protože se furt ohejbáte, něco děláte, někam skáčete pro krabice, takže jsme vzali tyhle ty stoly, které jezdí nahoru a dolů. Byla to taková menší investice, ty stoly jsou dražší než jako normální stůl, ale já jsem si říkala, že se to určitě vyplatí. Každý bude mít taky svůj stůl, což Kuba bude nadšený z toho. My když jsme tam měřili, jak bychom se sem měli vejít, tak by to mělo být jako jen tak, protože oni vlastně ty stoly mají asi 138
cm každý na dýlku a ten obývák nemá za stolik metrů navíc. Plus, když to bude ze stran zastavený regálama, tak ty regály už taky sežerou nějaký to místo, že jo? Takže to prostě nebude úplně jako, že by to tady bylo tak prostorný, jak to je teďko. No, takže ztratíme docela dost místa, ale myslím si, že se to vyplatí. Zase já získám svůj pokoj, takže to jsem jako ráda. Taky jsem se tady s váma chtěla poprvé otevřít jednu věc, protože já už hrozně dlouho přemýšlím nad vlastníma mikinama. Chtěla bych mít svoje mikiny, kde by vlastně tady bylo Danča Crafts a chtěla bych to mít vyšitý a potom bych si chtěla ještě dodělat nějaký takový menší detaily, a to vám zatím nebudu říkat, ale chtěla bych, aby to nebyla jako jenom úplně jako mikina jenom s logem, ale chtěla jsem právě, aby to mělo i něco navíc. No a tak jsem si říkala, že si objednám různý vzorky různých mikin. Vlastně těch mikin existuje hrozně moc druhů, jako opravdu stovky, a každá má jinou gramáž nějakých látek a takhle. Já se v tom jako upřímně nevyznám. Já prostě nevím, co si mám představit pod tím, když tam je tolik procent něčeho a tolik procent něčeho. Takže jsem si prostě říkala, objednám si pár kousků těch mikin bez ničeho, jenom se kouknu na ty barvy, kouknu se, jak jsou kvalitní, kouknu se, jakou mají kapuci, jak mi to sedí, jak sedí velikosti a všechno, protože mikiny jsou v tomhle tom prostě hrozně složitý, jak mají všechny ty velikosti, tak každá velikost jiná. Já chci prostě nějakou mikinu, která bude kvalitní, která bude hezky sedět a která bude prostě odpovídat tomu, co prodávají. Ta první je bez kapuci, teda koukám. Počkat, jsem možná omylem vzala bez kapuci však. Já jsem blbá. Já jsem úplně mimo. Já jsem... Ne, prosím, že ne. Tak já chci udělat mikiny s kapucí a vezmu si vzorky mikin bez kapucí. Co si děláš srandu? Dobře, no. Já jsem si vzala vzorky mikin, který jsem teda jako neměla v plánu s nima mít nic společného. A to nevadí. Tak se na ně kouknem. Takže tohle je první mikina, která mi přijde teda nějaká hrozně velká, ale já jsem vzala právě i vždycky jiný velikosti, abych si to jako vyzkoušela. A tohle je XL-ko, takže to by mělo být jako v pohodě. Chváně si ji na sebe nasadím. Tak ale pozor! Ano, je mi velká, ale to je kvůli tomu, že je to XL-ko a já jsem prostě chtěla i jiný ty velikosti. Ale je hrozně, hrozně příjemná a zevnitř je vyteplená úplně takovým tím dobrým materiálem, že úplně to je hrozně příjemný. Co? Počkat, já myslela, že tohle ta mikina bude úplně otřesná a ona je fakt mega dobrá. No a ta barva, co říkáte na tu barvu? Mně přijde, že teď takováhle béžová jako docela dost letí a vlastně jak jsem měla i ty kelímky, ten svůj merch, tak ten byl taky takový béžový, takže jsem si říkala, že béžová barva by mohla být docela dost dobrá na to, že by to tam hezky vyniklo, ale nebylo by to zase úplně bílý, protože to potom se zase bojíte, že se to umastíte a tak dále, že jo? A tohle to je fakt mega dobrý, to se mi úplně extrémně líbí. To jsem nečekala. Tak možná, že by mohly být mikiny bez kapuce. Klidně napište, jaký mikiny byste chtěli, jestli s kapucí nebo bez kapuce a jakou barvu, jo? Protože mám tady ještě připravený další, ale teda už z téhle jsem jako nadšená. Tahle mikina je úplně stejná jako tahle, je to i úplně stejná značka, akorát, že je to L-ko a je to takováhle krásná růžová. Růžovou prostě já miluju. Miluju potom samozřejmě i fialovou, takže jsem vzala fialovou. Ale teď konci první pojďme vyzkoušet tu růžovou, protože L-ko už by mohlo sedět teda o trochu líp. Jako. Tak L-ko už mi sedí úplně perfektně, je hrozně příjemná, je úplně taková ta jakože na doma, ale zároveň jako když chcete jít někam ven a chcete, aby vám bylo příjemně, tak tohle jste úplně ona a je úplně krásně růžová. Ta barva se mi fakt hrozně líbí, ono prostě ty barvy z toho internetu, ono to nikdy nejde poznat, jaká to bude barva, ale tohle je mega hezká. Tohle je mega hezká! Počkej, tak z těch jsem ale úplně extrémně unešená. Jako kdybych měla růžovou a potom tuhle tu takovou béžovou a takhle dvě, které by byly prostě jako dvě barvy, to by mohlo být mega dobrý. Jako další tady máme tuhle tu mikinu s kapucí, je to už úplně jiná značka, je to velikost L a jako upřímně musím říct, že ta barva se mi nelíbí. Já když jsem se koukala na internetu a objednávala jsem ji, tak jsem si myslela, že to je taková jakoby
pastelová fialová a je to taková hrozně zvláštní fialová. Jako není úplně špatná, ale já jsem se to prostě představovala trošku jináčí a nevím, jestli se to úplně hodí k tomu logu, že to podle mě zase tak nevynikne. Já jsem chtěla, aby to bylo prostě jako světlejší a to logo bylo tady tmavší. Prostě tahle ta baby pink je prostě úplně geniální na to, protože tady to všechno vynikne krásně, zatímco na téhle tmavší fialový už to podle mě zase tak hezky nevynikne. Takže to jsem trošku zklamená z toho, ale i tak si pojďme vyzkoušet. Třeba tam mají víc barev. Oni vždycky u každý mikiny měli třeba 30 až 40 barev, takže možná jsem prostě vzala jenom špatně. Tak se obávám, že tuhle tu mikinu asi spíš ne. Já musím říct, že já úplně nesnáším, když ta kapuce je jenom jako kapuce, ale jinak ji vůbec nemůžete použít, což tohle přesně je, jako co to je, protože ten krk už úplně umí hlavy. Fakt na mikinách nemám ráda takovýhle malinký kapuce. A potom nemám ráda, když tam je takováhle úplná guma, což tady přesně je. A ono to prostě nedělá úplně dobrou tu postavu. A upřímně jako vevnitř není tak příjemná jako tamta předtím. A jak si můžete všimnout, tak opravdu vypadám úplně tragicky v tom. No tohle z ta mikina asi nevyhrála, jo? Asi ne. S těhle z těch dvou jsem extrémně unešená. Já jsem si hlavně myslela, že jsem si objednala třeba 6 vzorků těch mikin a přišly mi jenom 3. A přišly v úplně obří krabici, která ještě byla vycpaná bublinkovou folií. Jako na mikiny? Proč? Jako koukněte se, v čem přišly ty mikiny prostě a bylo to vycpaný bublinkovou folií. Jsem čekala, že jich tam bude trošku víc, no. Teď jsem teda ještě otevřela další krabici, kde jsem teda ještě si objednala vzorek tady jedný plátěný tašky, která měla být taková kvalitnější než taková úplně nejlevnější plátěná taška. A nevím, jestli je úplně kvalitnější. Jako přijde mi, že je teda extrémně průhledná. Jo, že prostě jako vidíte ty ruce tam. Takže to asi tohle s tu plátěnou tašku teda asi taky úplně ne. To se mi moc nelíbí. Takže ty produkty zatím moc nevycházejí, jak jsem teda chtěla. No to je škoda, no, to je škoda. Tak uvidíme, co vymyslíme, no. Tahle plátěná taška to asi nebude. No tak já si myslím, že s Mejčema určitě něco vymyslíme, ale teď si pojďme udělat nějaký to odpolední kafíčko. V každém vlogu musí být odpolední kafíčko, jinak by to nebyl prostě náš vlog. Včera jsem se dělala kafe a nestihla jsem ho dopít. Dnešní dělání kafe bude velmi jednoduchý, prostě jsem ho jenom vytáhla z lednice a recykluju. Musím se vám přiznat, dělám si ještě jedno kafe. Ježišemere, to přetejká, to přetejká! Ježišemere! Co to byla? Prosím vás, chtěla jsem si udělat ještě jedno kafe, chtěla jsem si udělat s pořádně našleheným mlíkem, takže jsem vytáhla svůj šleheč mlíka, který jsem nevytáhla už asi půl roku a vypadá to, že jsem to trošku přelila tím mlíkem, tak mi to trochu vyteklo. To jste mohli vidět. Bylo to stresující. Už mám připravený kafčo, tak to zalijeme tady našleheným mlíkem a asi ho bude teda hrozně moc, předpokládám. Jo, je ho hrozně moc. Ale vypadá to nádherně. Je. Tak to je nádhera. To jsem přesně chtěla. Já si jdu na chvíli odpočinout a pak začneme háčkovat. Tak jsem si odpočinula a byla jsem se v našem skladě, protože jsem si chtěla vzít barvy na uháčkování těch plišáků. No a zjistila jsem, že nemám ani barvu na styče, ani barvu na korgiho. Potřebovala bych tu takovou oranžovou a potom bych potřebovala modrou, tmavě modrou a nejtmavší modrou. Prostě potřebuju 5 barev, které vůbec nemám. Že to musím mít objednat a mezi tím budu asi háčkovat teda něco jiného, abychom tady aspoň něco málo uháčkovali. Mně upřímně vůbec nenapadlo, že bych tady nemohla mít barvu, protože já prostě, jak jsem jednou objednávala hrozně moc bavlnek najednou, tak jsem tady potom měla úplně všechny barvy, co jsem chtěla, jenomže jak jsem furt háčkovala, tak jsem to postupně vyčerpala, no a teď už tady nemám skoro nic. Už mi docházejí zásoby úplně všech barev, takže já budu muset nakoupit tak či tak nějaký barvy, ale pochlubím se vám něčím, co jsem tady dělala. Si uháčkovat takový tulipánky, chtěla jsem si udělat růžový a modrý, už tady mám udělaný první růžovej a budu teda takhle obří. No a potom jsem si je chtěla právě někam vystavit. Tady už mám hotový zatím ten květ, no a potom jsem se tady udělala už i lístek a stonek, ten jsem nedodělala, protože mi nevyzbyla zelená na to, ale to teď společně doděláme a sešijem to a jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Už jsem se tady napojila další klubko, takže jedeme další řady. No a za chvíli budeme mít stonek hotový. Já ho nechci dělat moc vysoký, protože mi přijde, že to bude hezčí, když to bude takový, jakoby
menší ten tulipán, než že by byl nějaký hrozně vysoký. Ale uvidíme, možná to je špatný rozhodnutí. Asi bych udělala už jenom poslední řadu a pak bych to už asi přišila. Malinko se ten stenek vycpu, aby byl stabilní a dalo se to jako dobře chytnout. Nevím, jestli to je dobrý takhle teda. Ne, já to hlavně našívám úplně mimo. Ještě jednou. Šívání je vždycky nejhorší, protože tam to vždycky můžete nejvíc pokazit. Tak snad jsem to přešila dobře. Hele! Tulipánek! Ještě tady mám vlastně tenhle ten lísteček, který jsem chtěla přešít jako z jedné strany, aby to vypadalo víc jako kytka. Tak to přešijeme třeba tak, no. Tak to vypadá už docela dost jako kytka, ne? Že jo? Hotová! Můj první tulipánek. A tak to jsem ráda, že jsem to dodělala. To je hrozně roztomilý a cute a já jich možná ještě pár udělám, abych měla takovou velkou kytici, prostě tulipánku, a pak bych se je mohla někam vystavit. Já se hrozně těším na to, až to bude prostě dole postavený a já se tam budu moct někam vystavit všechny ty věci, aby to vypadalo krásně, aby to prostě byly Danča Crafts a aby to pozadí prostě bylo úplně super. Bude tam někde ten YouTube a ten, někde tam budou ty háčkovaný plyšáci, bude to všechno krásně uspořádaný, srovnaný, prostě to bude super. Rozhodla jsem se, že u háčku ještě jeden ten tulipán a prostě pak zkusím třeba ještě nějaký modrej nebo červený nebo něco takového a uvidíme, jak to společně bude vypadat, jestli se budou moct někam dát do nějaký vázy, nebo co s nima vlastně budu dělat, protože jako on je hezký ten tulipán, jo, to ne, že ne, ale možná, že do vázy to úplně není, možná prostě bude jenom vystavený vždycky na poličce mezi něčím. Na světě máme druhý tulipán a jsem si teda dost jistá, že do žádný vázy se tyhle z těch dva umří tulipány nevejdou. Jako takhle společně to vypadá hezky, ale prostě jak tam jsou ty líst. No i když možná by se to vešlo. Ještě nad tím budu muset popřemýšlet, ale každopádně chci udělat mega moc, protože se mi extrémně líbí a je to prostě taková krásná dekorace. Zletě, jak jsem má normálně zákaz, ale dneska je nějaký smutný a mazlivý hrozně, takže dneska ho tady nechám. Dneska se tady bude u mě mazlíkovat. Ježiši, vlasy, koukejte na ně, jako prostě milý. No takže tohle to bude z dnešního vlogu úplně všechno. Děkuju, že jste se koukali a vidíme se příště. Ahoj!